Dobrý večer, vážení přátelé, vítáme vás ze studia Beta Svobodného rádia, kde je dnešním hostem předseda dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáš Vandas a já ho tady vítám. Tomáši, vítej u nás zase ve studiu Beta Svobodného rádia. Děkuji a přeji všem posluchačům Svobodného rádia hezký předvánoční večer. A já asi začnu tím, co se stalo nejhoršího v naší republice, a to je ta sedminásobná, už je to sedminásobná Bohužel. Vražda v té Ostravě, kde člověk nelegální zbraní postřílil v čekárně lidi, naprosto nepochopitelný čin. Jak ty se na to díváš, na to, že se toto, co je běžné třeba ve Spojených státech, každou chvilku to čteme, nebo vidíme, že se to přenáší i k nám. Teď odmyslíme si, co to toho pachatele k tomu vedlo a psychickou to, ale co říkáš na to, že už to máme i tady masové vraždy? Já musím říct, že to je zaprvé obrovská tragédie, protože bohužel 7 nevinných lidí zaplatilo životem za řádění vraha a skutečně, kdyby on se nezastřelil sám, nespáchal tu sebevraždu, tak já ještě předtím jsem to komentoval samozřejmě na sociálních sítích v tom, že v takovýchto případech bych si znovu opakovaně dovedl představit trest smrti za takovou masovou vraždu, za takové hrůzné zločiny, které se dějí, bohužel. A jak říkáš, vypadá to, že se budou dít asi častěji, abychom si na to pomalu zvykali, bohužel znova opakuji i u nás, protože to, co se děje běžně ve Spojených státech, v západní Evropě, kdy prostě ti lidé vezmou zbraň a jdou zabíjet pod vlivem jakýchsi emocí nebo něčeho cokoliv jiného, což není vůbec omluvitelné, tak prostě je to něco, na co si musíme asi bohužel znovu opakuji po třetí zvykat. A je to těžký jste na to zvykat, je samozřejmě. Je to těžký, protože samozřejmě jsme na to nebyli zvyklí celá léta. Něco takového si nedovedeme představit, těžko se s tím člověk směřuje a já se obávám, že to zase povede k tomu, že se tady bude vyvolávat hysterie proti držitelům zbrojních průkazů, proti držitelům legálně držených zbraní, protože, jak si dobře v úvodu zmínil, šlo o vraha, který měl nelegálně drženou zbraň. Přesto, když Česká televize celý den vysílala o té situaci, která se stala v ostravské nemocnici, tak vždycky prostě, ať tam byli jakýkoliv experti, analytici a já nevím, kdo všechno, tak samozřejmě redaktoři České televize neopomněli vždy dávat otázky, zdali by to nemělo vést k omezení vlastně těch zbrojních průkazů a dostupnosti zbraní a podobně. No samozřejmě je to zcela jasné, protože oni nechtějí, aby lidé vlastnili zbraně, aby měli možnost se bránit v takovýchto případech a skutečně dovedu si velice dobře představit, kdyby prostě někdo měl zbraň legálně drženou tam a ta silí proti tomu vrahovi, no tak by samozřejmě třeba těch obětí bylo míň. Ale on by byl trestán. Samozřejmě, bohužel. To bohužel, je přesně takový ono, je právní řád u nás prostě. To je přesně to špatně. A určitě, jak říkám, bude se to snažit vládní elita vlastně vyvolat, použít k tomu, o čem mluvím. Takže je to obrovská tragédie, ale jak říkám, je to něco, s čím asi musíme v následujících letech počítat. Jinak jediný, kdo se vyjádřil lidsky v tom intenci, co se tady bavíme, byl předseda bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky Radek Koten, mimo jiné byl tady v pondělí u nás v rádiu, tak ten prohlásil, že kdyby tam byl člověk legálně drženou zbraní, tak těch mrtvých nemuselo být přesně tolik, ano. Protože by ho mohl zneškodnit. Jenomže byl napadaný zleva zprava, protože se to nehodí. Ale to je tomu proto. Oni nechtějí, ty jsi řekl správně, abychom se nemohli bránit, ale nejenom těmto vrahům. Co se vůbec neříká dneska už? V Německu byl napadený mladý chlap, ano. Bandou výrostků, ano. A byl utlučen k smrti. Ano, přesně tak. A vůbec se to ani v německých, ani v našich médiích, tam už se to bere automaticky, že zabíjejí ti migranti, byli to migranti, ano, ano, ano. Že zabíjejí evropské lidi.
proto nesmíme mít zbraně, abychom se nemohli bránit. Mě vždycky pobaví v tom, že v médiích se objevilo jako krátkosti takový článek, že se tam něco stalo, že veřejnost je šokována, že jsou lidé rozhořčeni. No ale jak pro boha ti lidé mají teda projevit to rozhořčení a to šokování a to znechucení, když o tom neustále tak to mluví? No tak přece nemůžou volit Merkelovou a jiné politiky, přesně, kteří tam vlastně ty parazity migrantské dovážejí v desetitisícových milionových kusech. No tak samozřejmě přece pokud by byli lidé skutečně rozhořčeni s tím, co se tam děje a že těch případů je, o tom se ani nedozvíme. Je to den co den. To je přesně ano. Tak. Takže přece pokud by ti lidé byli rozhořčeni a znechuceni, no tak musí volit politiky, kteří jsou proti tomu. Logicky. Ale tam se na druhou stranu zase kriminalizuje jediná strana v parlamentu, AfD, ano, která je proti migrantům a říká pravdu. A to je to, co se samozřejmě nehodí těm vyvoleným politikům. Oni nechtějí slyšet tu pravdu, nebo nechtějí, aby tam byl někdo, kdo lidem tu pravdu říká, kdo jim otevírá oči. A to je všude stejné, ať je to Německo, Česká republika, Francie, prostě kdekoliv jsou politici, politická strana, která upozorňuje na ty problémy, která o nich hovoří otevřeně, žádnou, nezakrývá to, nehalí to do žádných jakoby takových opatrných nějakých obezliček, ale hovoří napřímo otevřeně, jasně a myslím si, že i srozumitelně, no tak všichni tito politici prostě jsou pod obrovským terčem za prvé médií, pak jsou samozřejmě sledováni tajnými službami všech států, protože musí být pod kontrolou a dávají jim ty nálepky těch extremistů, neonacistů, tak, aby tu veřejnost vlastně zastrašili od té podpory a to je i vidět velice dobře dneska na současném Slovensku, kde se schyluje k mimořádně tvrdému boji v příštím roce, v únoru, 29. února tam budou na Slovensku volby v neděli a to bude skutečně mimořádně tvrdý střet o vývoj a další budoucnost Slovenské republiky, protože samozřejmě ti, co dosadili do prezidentského křesla paní Čaputovou, no tak chtějí zabránit tomu, aby národní síly v tom slovenském parlamentu posílili. Takže tam ta kampaň se vede nyní, já to sleduji, protože samozřejmě s Marianem Kotlebou jsme v kontaktu a vím, co se tam děje a to je nehorázná štvanice proti třeba jeho straně a jeho kandidátům. To je něco neuvěřitelného. No konec konců, teď odsoudili jednoho jeho poslance. Přesně tak, jeden poslanec byl odsouzen, toho zbavili mandátu. Snažili se na Mariana vytahovat různé nechutnosti, jakože prý někde obtěžoval nějaké studentky. Teď, když byla debata a byl tam zástupce křesťansko-demokratického hnutí pan Hlina, no tak co ten tam vypouštěl v televizi, ve slovenské televizi za úplné nehoráznosti a lži z úst, to by v životě žádný křesťan nemohl říct prostě něco. Skutečně je vidět, že tam je hysterie, že tam je panika a přesně to zapadá do toho kontextu, o čem se tady bavíme, že tedy všichni ti politici jsou samozřejmě nenáviděni, jenom proto, že upozorňují na ty problémy, ale přece v našem zájmu a v naší budoucnosti není to, abychom zakrývali oči před těmi problémy a byli nečinní a ještě tleskali tomu, že nás vraždí imigranti a že nás zabíjejí a že znásilňují naše ženy. Přece tomu nebudeme fandit ani tleskat. To bychom byli blázni. A bohužel mě mrzí, že mnozí lidé si pořád ještě to nebezpečí neuvědomují, protože když se skutečně podíváš do té západní Evropy, o tom jsme se bavili několikrát, tak to je prostě ztracené území. Ano. To je dnes ztracené území, skutečně tam já už nevidím moc šancí na záchranu, protože opravdu tam je to už v takovém stádiu, že tamní vlády ztratily moc vládnout, sjednat pořádek a už jenom tak vlastně přešlapují na místě a přihlížejí nečinně tomu, co se tam děje. Ano, tomu řádění dokonce se tam objevují v těch západních velkých městech už je to delší dobu, ale teď jsem to čet zase někde na západě, teď nevím přesně, jestli to bylo v Belgii nebo v Holandsku, to je jedno, ono to je všude. Musíte si zvyknout cedule na islám, pokud ne, tak se odstěhujte, protože to je naše země. Ano. A to je přesně tak. Oni tam mají 13, 14, 15, třeba ve Švédsku 15% celkového obyvatelstva,
A to podle sociologů je už nevratné, číslo nevratné, protože ti se rodí 8x víc než Evropani, takže za chvilku to přečíslej. Tomáši, zeptám se tě, jakým způsobem se mohou čeští lidé tyto islamizaci, která tady je výnosem nejvyššího soudu, o tom šátku, že smějí nosit, tak to je jasná podpora islamizace. Přesně tak, ano, ano. Co právě na tohle to říkáš? Na ty jsi mi to vzal, z úst, já jsem o tom chtěl samozřejmě také hovořit, protože to, co vlastně svým verdiktem způsobil nejvyšší soud, to si ještě možná asi neuvědomujeme, protože to je jasná podpora islámu a jeden z malých nenápadných krůčků té islamizace, protože tak toto samozřejmě začínalo i v té západní Evropě. To je přesně ten krůček po krůčku, kdy si někdo řekne, no tak ať holka nosí šátek, vždyť se o nic nejedná. No jo, ale samozřejmě s dalšími přijdou požadavky postupně, nebude už to šátek, bude to, aby se tady zakázali Vánoce, křesťanské symboly, protože je to bude urážet a je to přesně ten trend, ke kterému dospěli v západní Evropě. Takže já jsem byl tím verdiktem toho nejvyššího soudu naprosto šokován a říkal jsem si teda, to je skutečně už na pováženou, když v takovémto případě soudci rozhodli a přesně to kopíruje rozhodování těch soudů v západní Evropě. Přesně to je v tom trendu, nevymykajíc úplně těm zajetým kolejím. Takže skutečně to je znak toho nebezpečí a zcela určitě by veškeré takové náležitosti měly být zakázány. Vždyť přece pokud uděláme výjimku v tomto případě, no tak tím ustupujeme z té cesty, kterou jsme tady měli. Tím vyklízíme to naše území, protože pokud je jasný zákaz nošení přiklívek prostě ve škole a ten výnos je jasný, nařízení školy, ministerstva školství, prostě všechny tyto státní instituce to takto mají, no tak přece pokud toto porušíme, no tak tím dáváme signál právě venku, dáme těm islamistům, islámu, že jsme slabí a že si nedokážeme sami ubránit to svoje území a oni to samozřejmě velice rychle využijí, protože to je takové to smolíčku, pacholíčku, otevřít nám svou světničku, jenom dva prstíčky dáme a pak samozřejmě se nebudeme stačit divit, kolik jich tady bude a jakým způsobem si budou chtít vlastně prosazovat svoje práva a svoje náboženství. Ono v podstatě například v Rakousku, ve Francii a ještě někde v Evropě přijali zákon o zákazu nošení těch burek a toho. No samozřejmě, protože to je neidentifikovatelné a bylo to na základě toho, že někde ve Velké Británii v těch burkách chodili teroristi a vytahovali spod, byli to chlapi. Takže tam to snad nezakázejí, no tak to už je muslimská země. Ano. Ale tady u nás se naopak šátky ve školách povolí. Ne, je to skutečně znovu opakuju nepochopitelné a bohužel, jak se k tomu bránit, no, jak o tom hovoříme tady neustále, jedině politickou cestou a volbou těch politiků, kteří jsou schopni tomu čelit a kteří se nezaprodají Bruselu, nenechají se koupit, nenechají si nadiktovat, co smíme nebo nesmíme a budou prosazovat především naše zájmy, naše tradice a nenechají si tady prostě diktovat, abychom tady měli imigranty prosazující islamismus, protože prostě ten islám je nenávistná ideologie, ať se to někomu líbí nebo ne, ale je to tak. Je to máš pravdu, naprostou pravdu, protože když se podíváme do toho Koránu, tak oni jsou dvě části. Ta první, ta medinská, ta byla taková podobná křesťanským zásadám. Mm-hmm. Jenomže ten Mohamed nikoho nezískal. Tak ho vyhnali z té Mekky, on přišel do Mediny a říkal si tak. A už po cestě, aby měli co jíst, přepadli karavanu a to je ta cesta. Mm-hmm. A během roku měl, já nevím, 200 000 příznivců a pak už to jelo. No jistě, no. Protože ten náznad, to mají to v krvi, tyhle ty Arabové. Další taková věc, která mě... Tady máme na jednu stranu nebezpečí islamizace naší země, teď už nebudu mluvit o Evropě, ta už je. A na druhou stranu se tady rozvíjí další izmy šílenosti,
kromě klimatologického šílenství, ke kterému se dostaneme, tak taky ohromný, řekl bych, kvadratickým způsobem narůstající antiruský nálady, které se tady prosazují. Teď mám na mysli to paroprase z Řepory. Ano. Protože ten člověk se nedá nazývat člověkem. Je to starosta. Nevím. A teďka co říkáš tomu, že z 11 zastupitelů Řepory přítomno bylo na zasání 10. Všech 10 zastupitelů odsouhlasilo výstavbu pomníku Vlasovcům, že jako zachráncům Prahy. Tomáši, to je pro mě jasná známka toho, že ta Merklové čtvrtá říše přes EU začíná sakra fungovat i v těch omezených mozcích takových lidí, jako je Novotný. No, především je vůbec něco neuvěřitelného, že tohle je taky vizitka ODS, že to si málo kdo uvědomuje. To je představitel ODS. To je prostě ODSka, má takového starostu, ke kterému se ještě navíc její předseda tak hrdě hlásí a podporuje ho a říká, že to je vlastně všechno dobře, že to je ideálně. Já když čtu kolikrát ty jeho vejšplechty a ty sprostňárny a ty urážky, které on prezentuje na těch sociálních sítích, takový to, že by pomočil prezidentovi hrob a něco podobného, tak skutečně to je něco tak neuvěřitelného, že to je prostě na přezdržku. To se nedá jinak říct, než prostě to je odporný prase, protože tady nemůžete v takovém případě volit slušný výraz. To prostě nelze. To nelze. Prostě to je něco neuvěřitelného, co ten člověk si vůbec dovoluje. A také jenom na okraj ODSka v těch Řeporích vládne spolu s Piráty. Ano. Jo, jenom tak, aby to nezapadlo, protože to je také velice důležitý signál. Ano. Jo, údajně pravicová strana a vládne vlastně s neomarxisty a anarchisty. Takže to je také velice, velice zvláštní. A skutečně to, o čem hovoříme, o tom pomníku těch Vlasovců, já říkám, to je... Je to ukázka, že bohužel naši někteří představitelé, ať na té místní úrovni, krajské, celostátní, prostě ztratili paměť, nebo oni ani nepamatují samozřejmě ty události té druhé světové války, ale vůbec nemají ani úctu k těm mrtvým, nemají úctu k tomu, kdo nás třeba osvobozoval skutečně, a tím pádem vlastně my ztrácíme i tvář sami před sebou, protože to je falšování historie, to je vlastně ohýbání k obrazu dneška, to, co je dneska populární, tak je populární. Já si velice dobře pamatuji, že za mého dětství a dospívání se neustále hovořilo o tom, že vlastně nás osvobodila jenom Rudá armáda a Sovětský svaz. Vůbec se nehovořilo třeba o té americké armádě v Plzni. To bylo pozapomenuto. Dneska zase má člověk pocit, že nás vlastně osvobodili pouze Američané. Teď se k tomu přidali Vlasovci a vlastně Rudá armáda jakoby neexistovala nebo měla možná nějaký ten drobný podíl. Takže skutečně to je přesně to falšování historie, zakrývání těch pravd a jenom aby to zapadalo do toho kontextu toho dneška, co se vlastně dneska hodí, co je potřebné a co je nehodí, tak o tom se nemluví, to nebudeme zdůrazňovat a nebudeme o tom vůbec hovořit, abychom náhodou zase nezdůraznili ten podíl Sovětského svazu a Rudé armády. Takže já si myslím, že my musíme být vděční každému, kdo nás skutečně osvobozoval a hlavně nezapomínejme také, kolik nás obětí to stálo, vůbec to utrpení v druhé světové války. A to je něco, já si myslím, že my skutečně pohrdáme i těmi oběťmi a měli bychom si vážit všech, skutečně, kteří na našem území prolili krev, jenom abychom se cítili potom svobodně. Já si pamatuju, že během norimberského procesu prohlásil Hermann Göring při jednom tom svým vystoupení, je to zaznamenáno, že vítěz vždy píše dějiny. Ano.
A ty si to nepřímo potvrdil, za minulého režimu vítězové psali dějiny, Amerika nebyla. Já jsem se tomu bránil, já jsem vždycky vyvěšoval vlajky všech těch vítězných mocností. A teď je to přesně naopak. No. Zase vítězové překrucují a píší dějiny. Ale tady se nejedná jenom o překrucování dějin. Tady se jedná o způsob politiky. Mm-hmm. Tomáši, já jsem si vždycky představoval, že do politiky by měli chodit lidé, kteří jsou už duševně vyzrálí, myšlenkově na určité úrovni, vzdělanostně na určité úrovni a mají dobrou vyjadřovací schopnost, protože politik je především člověk, který se živí řečí. U toho Novotného postádám všechno, včetně toho, že když on někde mluví, já mu nerozumím. A ještě smutné je to, co, o čem hovoří, že to samozřejmě on nemá nic z toho. To no, samozřejmě to je jednoznačné, ale třeba ještě je smutné to, že on se třeba chlubil, že když šéfoval tomu bulváru, takže vlastně uštval Ivetu Bartošovou. Ano, že jo? To prostě, jo, že to je přece nějaký důvod ke chlubení. On to opravdu je, se spolu zavinil smrt Ivety Bartošové. To prostě, když si to člověk takhle vezme, tak to je opravdu nechutnost a já se divím, já nevěřím tomu, že by snad všichni obyvatelé Řepory byli tak hloupí a že by tam příště takového člověka zvolili. Mně se to zdá úplně neuvěřitelného, protože když člověk sleduje ty jeho eskapády a vidí prostě, jak se opravdu on vyjadřuje, no tak to je, já opravdu nechci být vulgární, tak to nebudu tak komentovat šířeji, protože nebudu si takhle kazit ten předvánoční čas, ale je to skutečně teda opravdu hulvát, prase, primitiv, prostě všechno takto dohromady. Všechno, je to přesně tak, ale mě zarazilo, já jsem Jaroslav Baštana na Nové republice zveřejnil dneska článek, kde označil všechny zastupitele. Jich tam 11. Ano. A samozřejmě ve vedení je ODS, to je starosta, pak jsou tam Piráti. Je tam i jeho sestra, pana Novotného taky. Jo, to ano, tam není ano. Novotná. No, ale ona se jmenuje jinak, ale je tam i jeho sestra. No, tak to, co ty za lidi. Ale reakce tam na to byla jednoho pána, který říká, že tito vlastovci, kteří jsou adorováni řeporyjskými, takže se podíleli 18. až 20. dubna 45 na téměř vyvraždění jedné obce z Zákřeky, nebo tak nějak se to jmenovalo, kde 19 mužů od 17 do 45 let nejdřív strašlivě zmučili a pak je zavřeli do dřevěného stavení, polili to dechtem a zapálili. Ten pisatel toho příspěvku tam končí strašně moc, no, nádherný konec. Těmto lidem Řeporyjští staví pomníky. Je to skutečně, je to něco neuvěřitelného. A prostě říkám, chybí nám trošku, a teď myšleno všem, protože kdo volí takovéto lidi, tak prostě chybí nám ta ztráta opravdu té soudnosti a vůbec uctívání těch hrdinů, skutečných hrdinů té naší historie. A je to, také to dokumentuje ale tu dnešní dobu. Přesně ten tak. Úpadek té politiky, úpadek těch mravů ve společnosti, úpadek vlastně těch tradičních hodnot, té morálky, protože pokud může být ve funkci starosti takovéto individuum, no tak prostě to je naprostý úpadek a dekadence. Já osobně by mě zajímalo, já se neznám nikým z Řepory, kdybych se s někým znal, tak se ho zeptám, bych udělal tam anketu mezi lidma, protože není možný, aby tam 4 až 5 tisíc lidí, je tam mezi 4 a 5 tisíci lidmi z Řeporyjích, tak aby tam byli všichni takhle ujetý. To já si myslím, že snad asi taky ne a doufám, že se to změní po příštích volbách. No to je... Bohužel, to ještě to bude trvat. Další tady věc, kterou bychom měli probrat, tak co říkáš tomu, že ta šílená autistická Greta byla zvolena zase těmi sluníčkáři za peníze Štereše
osobností roku. No, Vladimíre, vzhledem těm událostem, které se dějí posledních zejména asi půl roku kolem ní, tak mě to nepřekvapuje. Protože já jsem to čekal. Jediné, co jsem čekal a co se nesplnilo, tak byla ta Nobelova cena, ale to asi třeba přijde v příštím roce, protože skutečně to, co se vytváří dneska kolem té klimatické změny a klimatických hrozeb, já nevím čeho všeho, tak to je přesně zapadající scénář do té nové ideologie. Přesně ona je vybrána určitou elitou, určitými kruhy, oni ji vlastně zpropagovali, zaplatili, protože samozřejmě bez toho by to vůbec nešlo, to musí stát obrovské finance, akorát ty kruhy nedomysleli to, že tato dívka jim občas vypadne z role, kterou oni jí dali a kterou jí naučili. Ano. A to bylo na té konferenci, kdy ona tam hystericky křičela, jak jste si mohli dovolit, a úplně tam byla běsná, že jo, s tím nenávistným výrazem. To podle mě ztratila sebekontrolu, nebo jí dali špatné prášky. Takže ona jim z té role vypadla. Takže to se jim občas nepovede. Nicméně přesně to zapadá do toho scénáře té nové ideologie klimatických změn, které mají vést pouze k jednomu. Ne k tomu, abychom si zachránili klima, protože planeta se vyvíjí po miliony let. Bylo tady globální oteplování, zimní období. Prostě tak, jak to probíhá, jak příroda si to organizuje, samozřejmě neříkám, že určitá lidská činnost nemá na tu ekologii a vůbec na ty klimatické podmínky vliv. To já nepopírám. Nicméně, aby to bylo to hlavní, abychom se museli omezovat v mytí, abychom museli nosit méně často oblečení a takové ty další nesmysly, abychom nesměli létat letadly nebo zakázali automobilovou dopravu, tak to jsou nesmysly a k tomu to směřuje v rámci té klimatické změny nebo toho boje za tu klimatickou změnu, protože to má jediný cíl, omezit svobodu jednotlivce. Přesně tak, už jsme se o tom bavili, ano. Jo, to je přesně sledováno v tom, to je ten cíl, žádná klimatická změna, ekologie, prostě, ale omezit svobodu jednotlivce, ano. Zamezit mu třeba cestovat, zamezit mu prostě, aby mohl on využívat nějaké svoje bohatství k osobnímu prospěchu, aby mohl prostě ten život si trošku usnadnit, a to samozřejmě ruku v ruce jde postupnými kroky, protože to vidíme, jaké je třeba za poslední rok, dva tažení proti automobilovému průmyslu. Vždyť je nemyslitelné, že třeba dneska výrobci aut se bojí pořádat ty světové výstavy, no, aby představovali nové vozy a úspěchy. Frankfurtský automobilový veletrh, prostě to je něco neuvěřitelného, že oni mají strach, vlastně pomalu se tam schází za zavřenými dveřmi, aby jim tam nějací pošuci nerozbili výlohy a podobně. Takže, jak říkám, je to tažení proti automobilovému průmyslu, ale zejména proti svobodám jednotlivce. Přesně tak, oni se snaží zakázat teďka, jak říká některé strany, cenzura, že by měla být internetu, že není možné, jak to říká pan Hamáček. Ano, pan Hamáček to vyjádřil obavu ze sociálních sítí, přesně. Takže z toho mají strach, to znamená, chtějí zavřít jeden pusu. Za druhý chtějí, aby se nemohli cestovat. Ano. Už zamezili v podstatě zákazem kouření v hospodách, shromažďování lidí. Aby se lidé scházeli. Ano, aby se scházeli, protože sedí podívat na vesnicích, ty hospody jsou prázdnotou v zimě. A mnohé z nich i za zimu zavírají. Ano. Jo, protože v létě si sedí na těch zahrádkách ještě. A tohleto, včetně toho klimatologického šílenství, přesně jak si říkal, ale... Jestli pak víš o tom, že ona tady je Antigréta, taky z Norska. Zaregistroval jsem to, ano, vím, ale samozřejmě ona nemá takovou mediální podporu. Ona je potlačovaná. Ano, právě. Přesně tak, protože to se nehodí. Stejně tak, jako je potlačovaná tato takzvaná Antigréta, tak jsou potlačovány ty názory, které vyvrací ty hrozby, které někteří vědci sdělují veřejnosti. Pak jsou jiní vědci, kteří mají jiné analýzy, jiné dokumenty, jiné závěry, ale těm se samozřejmě nedopřává sluchu, ano. Protože to není v zájmu věci. Takže taková ta vyvolená skupina těch vědců, klimatologů, kteří říkají to správné, tak ti mají v médiích
otevřené dveře. No a ti ostatní, kteří nejednou tu stejnou linii a kteří jsou proti, no tak ty dveře mají logicky zavřené. A tak to je dneska se vším. Vybouchla teďka na Novém Zélandu na tom ostrově Sopka. Ano. A já jsem se přečetl, kolik tisíc nebo stovek tisíc tun toho kysičníku uličitýho vychrlila. A tam bylo napsáno, že ty všechny auta, nebo všechna auta v Evropě by jezdila asi půl roku, než by to vyprodukovali, kor teďka v katalyzátorech, nebo s katalyzátorama. Tak se ptám, Tomáši, jak to, že neskáče kréta půl metru vysoko a neřve, jak si to dovolí? Jak si to ta sopka může dovolit vybouchnout? Já tomu taky nerozumím, že prostě ta kréta... Je to nesmysl všechno. Přesně tak, ale zase to ukazuje vlastně tu absurditu. Ano. Té situace, kdy na jedné straně se tady pořád hovoří o těch klimatických hrozbách a já jsem také zaslechl, že nějací mladíci říkali, že vlastně máme 12 let do zániku civilizace nebo něco takového, nesmysly. No, skutečně, já nevím, já si připadám někdy jak Alenka v Říši divů, protože když sleduješ, a ty to víš, prostě jsi sečtělý člověk, takže sleduješ ty zprávy jako já, tak já si říkám, pane bože, kam mizí ten zdravý selský rozum, místo toho jsou v médiích různí blázni, pošuci. A tam to je. To je ten přesně tak. A také vlastně si všimni, že to jsou všechno studenti, vlastně mladí lidé, kteří zaprvé nemají žádné zkušenosti, nic v životě nedokázali, nepracovali. To je něco podobného jako s tím milionem chvilek, až na to narazíme. To je přesně to samé. Lidé, kteří nikdy nepracovali, nemají žádné zkušenosti, tak ti říkají, co se má dělat. A mě velice zaráží to, když v rámci té klimatické změny se hovoří o tom, že tady jsou požadavky, aby vlády něco dělaly. A když se jich zeptáš, a co mají ty vlády dělat? No něco, hned. A co něco hned? No něco, musí okamžitě asi zastavit teda automobilovou dopravu, nebo průmysl, nebo já nevím, nebo se vrátíme do jeskyní, budeme bydlet na stromech, to jsou to nesmysly. Jsou to nesmysly a on, pan otec Grety, před časem se odhalil, když on říkal, když se ho ptali, proč teda tak prosazuje tu elektrovýrobu, ty auty jsou ty auta velice nebezpečné, protože se stal případ, že se po havárii ta Tesla znítila, nemohli uhasit, museli ji na týden položit do speciální nějaký nádrže. Já se nemůžu představit, jak tady, co všechno se, to bude novej Nero, zapálí Řím, no tak tady se budou zapalovat města s těmi baterkama, ale on tam se jasně odkopal, on řekl, že jejich cílem není elektrifikace aut, ale naprostý zákaz držení soukromých vlastníků aut. Ano, tak to, kde to jsme? Vladimíre, o tom jsme se taky bavili tady několikrát v průběhu toho roku. A to je přesně ono. Oni nechtějí, aby lidé měli auta, aby měli soukromý majetek, aby měli svoje domy nebo byty, prostě aby měli toho, co nejméně. Protože samozřejmě zcela logicky, pokud bude chudá společnost, chudý člověk, snadněji se ovládá. Ano, přesně tak, stačí pár žvanců nebo nějaký žvanec a to. Další si zmínil milion chvílek. Já jsem včera nebo dneska četl vyjádření někoho z těch milionů chvílek, když se ptali, koho by si představovali jako premiéra, kdyby Andrej Babiš ten tlak nevydržel a rezignoval. No, Petříčka. No, nepřekvapuje. To jméno mě vůbec nepřekvapuje, protože to je přesně ten typ, já nevím, jestli říct politika, to je chameleona, který samozřejmě tu politiku dělá takovou beztvarou, aby si s nikým nezadal, aby někoho nenaštval, aby byl tedy, on je sice ministrem zahraničí ve vládě Andreje Babiše, ale současně neustále ty pozitivní signály právě k těm sluníčkářům, pražské kavárně. Nedávno jsem zaznamenal, jak vlastně v rámci toho předvánočního času bychom měli vzít ty chudé sirotky z Řecka a postarat se o ně. A já jsem to také okomentoval slovy na sociálních sítích,
Copak my máme málo vlastních sirotků v dětských domovech? Copak my máme málo nemocných dětí? Copak my skutečně nemáme mít prioritu, abychom se postarali o ty vlastní, o svoje? Proč bychom se měli starat o cizí? Já vím, že to možná zní necitlivě nebo cynicky, ale já pořád si myslím, že naše společnost se musí nejdřív umět postarat o svoje lidi, ať už nemocné děti, sirotky, seniory, prostě ti, kteří potřebují podat pomocnou ruku, kteří potřebují péči státu. A teprve potom, až budeme mít postaráno na dobré úrovni o takové, tak si můžeme dovolit dělat nějakou charitu. Do té doby ne. A za prvé a za druhý, oni jsou to děti, to tenkrát zvala Šojdrová, pak jsme se dověděli, že jsou mezi 15 a 17 letech. Pak jim bude 25-30, ano. No ale to už, i kdyby bylo 15-17, tak jsou z Afganistánu, z Pakistánu, ano. Z těch džihadistických zemí, mujahedinských. To znamená, že oni už mají za sebou, že oni od 5 let, od 4 až 5 let, procházejí výcvikem, včetně střelných zbraní a já nevím, výbušnin a tak dále. Takže my bychom si ten sem vzali, já nevím, 30 ale... nebo kolik, takovýchhlech vycvičených žiadistů. To je přesně, teď jsme odbočili, jak jsi zmínil toho Petříčka, tak to je přesně, já si to dovedu představit, že takový člověk by jim vyhovoval. No samozřejmě, to, protože tam chtějí. No jistě, protože to je ten typ toho představitele státu, který bude plnit všechno, co oni mu nařídí. Přesně, tak on plní to, co mu nařídí. To, co prostě oni potřebují, aby se tady prosadilo v České republice. Přesně tak. Tomáši, teď mě zarazila ještě jedna věc a moc budu zvědavý na tvůj názor. Já jsem byl naprosto pobouřený. Už je to delší dobu, kdy je proti ruským sportovcům vehementně vedená takzvaná dopingová aféra, ano, že to je na státní úrovni. Já jsem byl úplně, až jsem se smál, když jsem viděl, že tehdejší ruská tenistka, to byla na špici, Šarapovová, která je, že by se převlíkla za nití. Já jsem to viděl, ten obrázek. Takže byla stíhaná za doping. A vedle ní je Serena Williamsová, která takhle nemůže člověk normálně narůst, a to není. Jo. Navíc všichni sportovci Norska v zimních olympijských sportech, ano, jsou úředně uznaní astmatici, a smějí dostávat, ano, efedrin, lék na... Zvláštní, že jsou všichni. Ano. Všichni. Ano. Takže co říkáš tomu, že teď zakázali ruským sportovcům asi na 6 let zatím veškeré mistrovství světa, olympiády, veškerou účast? Víš, Vladimíre, určitě si pamatuješ na situaci kolem olympijských her v Moskvě 1980, ano, a v roce 1984 v Los Angeles. Ano. A to byla přesně situace, kdy politika zasahovala do toho sportu. A to si nikdo určitě nepřeje. A nepřál si to nikdo, protože sport by měl být především kolbištěm skutečně férového sportování jednotlivých zástupců těch států a sportovců, aby tedy poměřili síly, kdo je nejlepší. Ale určitě jsem si nedovedl představit, že by vlastně ta situace pokračovala i v té takzvané demokratické době po roce 1989, ale ta kampaň, která dnes je, tak je neskutečná. A já si myslím, že to je důkaz toho, že ta politika ten sport velmi výrazně ovlivňuje. Protože to je kolektivní trest pro celou zemi, aniž by bylo vlastně konkrétně řečeno proč, nebo co, z jakého důvodu. Protože bylo i několik soudů třeba ve Švýcarsku, kde jednoznačně soud konstatoval, že nebyla prokázána vina ruských sportovců, že by... Který nesměli doplnit. Ano, přesně tak. A ten soud jim dal za pravdu. Takže já se ptám, na základě čeho vlastně bylo rozhodnuto, že by Rusové nesměli závodit pod svojí vlajkou. No jednoznačně z politických důvodů. No jistě, přesně. Jiný tak. Důvod prostě tady neexistuje. A pokud si někdo myslí, že to je jinak, tak je velice naivní. Protože opravdu je to kolektivní trest bez konkrétních důkazů, bez ničeho. Prostě tady se něco rozhodlo, že oni nesmí soutěžit pod svojí vlajkou, pod svojí hymnou. A je to útok proti Rusku, může někdo zase říci, že jsem ruský agent nebo něco podobného, ale
To je prostě logické shrnutí těch událostí, které se děly. A nic jiného mě v této souvislosti než o politickém vlivu, politickém tlaku a ovlivňování toho sportu nemůže napadnout. Víš, ono to možná k tomu přivedla jedna taková událost mistrovství světa v atletice v Dauhá, kdy při skoku o tyči žen, kdy se v podstatě na výšku 495 cm dostala Ruska a Američanka. A ta Američanka tam neskočila a na třetí, poslední pokus to ta Ruska skočila. A teďka nastalo něco, nesměla mít svoji vlajku. Měla tam bílou vlajku mezinárodní, nesměla být bez národnosti, bez ničeho. Myslím, že mluvíš o Isinbájevové. Ne, nebyla Isinbájeva, to už skončila, to byla jiná, jméno si nepamatuju. Já už jsem přestal sport, já jsem ho sledoval kdysi velice jako pečlivě, ale přestal jsem právě, protože tam už dneska to není sport, ale politika. No, ale tam se stala jiná věc. Tam se stalo, že ta Američanka, když to skočila, ta Ruska, tak ona tam k ní přilítla, začala jí objímat a gratulovat hned po tom doskoku. A když tam bylo těch 12 finalistek, tak se k ní zběhli právě, protože věděli, že nebudou smět hrát její hymnu. A taky tam jako to byl to festival čistý radosti ze sportu, ano. A gratulace vítězce. A to byl možná spouštěcí mechanismus, který říká, že ty Rusové, i když tam jsou, všichni vědí, že to jsou to Rusové, ano. Takže by to neplnili ten svůj, zkrátka a dobře, už před časem, před lety, Pavel Richter, hokejista z Sparty, dvojnásobný mistr světa, ano. Vynikající hokejista, výborný hokejista, prohlásil, že se už na vrcholový sport nedívá, protože to už není sport, ale politika a biznis. A já mu dávám za pravdu a tak se na ten sport už taky nedívám. Ale tohleto je v podstatě facka celému sportovnímu Určitě, světu. Určitě, stoprocentně. Protože s tím podle mě ani nemůžou souhlasit sportovci z jiných států. Pokud chce někdo vyhrát, tak ať vyhraje férově, ať vyhraje ve sportovním klání, ale určitě ne různými zákulisními praktikami, tím, že vyřadím některé konkurenty ze hry. To si myslím, že je naprosto jasné. Další věc. Možná ti to uniklo, nebylo to u nás moc prezentované, ale sankce Spojených států spočívají vůči Rusku i na tom, že je chtějí odstřihnout od všech mezinárodních bankovních domů. Aha. To znamená, že Rusové by nemohli mezinárodně obchodovat. Sergej Lavrov prohlásil, to je v podstatě vyhlášení války. Jak to vidíš tohleto, co ty Američani zkoušejí na ty Rusy? No, já si myslím, že to je především hra s ohněm, protože Amerika by si měla především uvědomit, jaké má závazky vůči Číně, aby třeba také Čína neskusila jednou podobné praktiky. Už tam dá taky sankce. Přesně vůči nim a praktiky takové, že by jim to mohlo velmi výrazným způsobem ohrozit hospodářství. Takže já nevím, já si myslím, že především Amerika a Spojené státy by se měly soustředit na ty svoje problémy, na svoji ekonomiku. A určitě to, co oni praktikují, tak jak říkáš, to vlastně je snaha o vyvlášení války a zatáhnout Rusko do dalších konfliktů, které by mohly eskalovat. Je to tak? Já jsem říkal, to je opravdu ta americká vláda, ty obyčejní lidi nejsou taky nějak moc nadšení tím. Ono, já si myslím, že samozřejmě ano, přesně tak. Já si myslím, že běžný Američan má úplně jiné starosti. To si myslím, že naprosto jasné, ale přesně tam vidíš i co se děje v té Americe, tam je jednoznačně podle mě boj nyní o moc, protože příští rok tam budou prezidentské volby. A já jsem se třeba musel smát, když vlastně ta demokratka, skoro ta 80-letá předsedkyně toho senátu, ta Pelosiová, vlastně prohlásila, že pokud by vyhrál Trump, takže to může znamenat zánik světové civilizace. No, jsou tak silná prohlášení a tak silná a nesmyslná slova, že to přesně ukazují vlastně tu situaci, která ve Spojených státech je. Protože tam se mnozí nesmířili s tím dodnes, že nevyhrála jejich preferovaná kandidátka Hillary Clinton. Ano. Snaží se odstavit. A to je stejné jako tady u nás.
Dodnes se někteří nesmířili s tím, že nevyhrál jejich profesor nevím, ale že vyhrál stávající prezident Miloš Zeman. A dodnes to nemohou zkousnout. Ale oni už to neskousnili ze začátku prvního volebního. Přesně tak, ale teď vůbec. A teď už vůbec ne, protože samozřejmě oni dvakrát do toho dali takových peněz. Ale především oni zvolili naprosto nevhodné kandidáty. No, předtím bývalého předsedu statistického úřadu Fischera. To byl člověk, který prostě nikdy o ničem nerozhodoval, který byl takový vláčný, nechal se ohýbat, jak každý potřeboval. Ale to je dobrý kandidát, jo, který plní příkazy. Přesně tak, ale nebyl schopen prorazit v těch debatách. No, to nebyl schopen, nebyl schopen. Oni ho sice naučili taková ta gesta, jako se pokoušeli Drahoše, jo, těmi různými imagemakery ho prostě trošku zvýraznit, jenomže pokud to nemáš v sobě, tak to, to nedostaneš prostě. Nemůže s tebe vyzařovat něco, co tam není. Ne, ano. To prostě nejde. To prostě můžeš mít sebe lepší počet odborníků a poradců a já nevím čeho všeho. Můžou tě namalovat, můžou ti dát falešné brýle, já nevím co všechno, ale nemůžou tě naučit to základní, aby jsi byl jasný, přesvědčivý a prostě dokázal oslovit lidi. Aby se neumějí udělat člověku charisma. Přesně. To buď jí má, anebo nemá. A proto říkám, že to je přesně to, co je v té Americe, taky vlastně i kopíruje tady u nás ten stav. Protože oni se také dodnes nesmířili s tím, že neprorazili na ten Pražský hrad a že stávající prezident uspěl znovu. A proto teď už vytahují ten těžší kalibr, jak já říkám, také jsme o to tady minule hovořili, generál Pavel. Dneska se objevily články, kdy on vlastně, dalo by se říci, zlehčuje nebo sfalšovává ty svoje údaje o té komunistické minulosti, kdy tvrdil, že vstoupil do komunistické strany v době perestrojky Gorbačova. Teď se ukazuje, že to není pravda, že vstoupil v roce 1983, tedy dva roky vůbec před nástupem Gorbačova. Takže to jsou takové ty detaily, které jednoznačně ukazují, že prostě ten člověk se snaží zase to upravovat tak, aby byl vyhovující. Ale to je nesmysl. Ale zase, Vladimíre, všimně si, že Andrej Babiš, bývalý agent STB, je. Vadí. Vadí. Jasně, chápu. Mně taky. Mně taky, přesně tak. A ti samí, kterým vadí, jako té opozici STAN, Topka, jak nadávají, že, na Babiše, prostě všechno, tak ty podporují generála Pavla. To jim nevadí. Ten jim nevadí. Ten jim nevadí, bývalý člen KSČ, že jo, prostě elitní voják, Varšavská smlouva, přísaha československé. Studování 6 let na Vysoké akademii vojenské v Moskvě. Tak si přesně vem, to je to pokrytectví, protože on jim nevadí, protože najednou najel na tu módní vlnu těch správných protiruských názorů, probruselských, těch pokrokových. Je prostě ten správný chlapík. Ano, ano, je to ten správný bodrý voják, prostě, který hrdině někde bojoval a vedl tu naši armádu. Takže věřím, že prostě ten bude asi hrát velkou roli a také ho už na to pomalu připravují. To je i vidět v těch vystoupeních, televizních rozhovorech a v čem. Takže když se o tom hovoří, takže myslím si, že ten bude v roce 2023 kandidovat. Na jedné straně vyčítají prezidentovi Miloši Zemanovi, že on byl jeden rok členem KSČM, v té době jenom KSČ, protože tam vstoupil v době začínajícího pražského jara, ono to bylo spíš podzim, 67, a po srpnu vystoupil. Ano. Takže on tam byl rok. A do dneška mu to vyčítají, že to je komunista, já nevím co ještě. Generál Pavel byl členem od 83. roku do 90. roku. A to ještě, když už bylo jasné, že ten převrat se podařil, ano, že se tam nevrátí. Už se to nevrátí. A tom, těm to nevadí. Samozřejmě. Tady právě si říkal, to je ten dvojí metr. Poslední takový okruh otázek, který bychom mohli probrat, tak to je, jak bych to řekl, abych ti neto. Zkrátka, co říkáš na to, že stále více u nás se prosazují politické strany, které neříkají pravdu, které vyloženě lžou,
manipulují, jdou proti lidem a ti lidé jim to žerou. Teď mám na mysli voliče Pirátů, jo? Voliče STAN, protože já neznám jeden z nejhnusnějších politiků, aspoň na mě tak působí, je Rakušan. To samý Bartoš. Přesně tak. Víš co, ono to přesně souvisí i s tím vývojem v té naší společnosti. To, že tyto strany vlastně oslovují voliče, tak je jenom díky té obrovské mediální podpoře, díky tomu, že dostávají samozřejmě velkou podporu, nejenom tedy mediální, ale i finanční. Ano. Což jsou dva faktory, které podle mého názoru jednoznačně ovlivňují právě to veřejné dění a projevuje se to především teda v těch velkých městech, ta Praha to je takový ukázkový příklad toho, na těch vesnicích a na těch menších městečkách, tak tam ten zdravý rozum ještě je a tam ti lidé trošku uvažují, samozřejmě nenechají se tak koupit a ovlivnit, ale je to skutečně na základě těchto dvou faktorů, protože pokud máš tu obrovskou mediální podporu, všimni si, a to si také zaznamenal, když byly poslední volby do poslanecké sněmovny v roce 2017, vůbec se nehovořilo o tom, že Pirátská strana je pro přijímání imigrantů, že je pro zavedení eura, že je pro větší integraci České republiky v rámci Evropské unie, aby vznikl jakýsi federální stát evropský. Takže to jsou všechno body, o kterých se vůbec nehovořilo. Vůbec navíc nehovořil. Se hovořilo o tom, že jsou Piráti pro svobodu internetu, ano, a já nejprve. Ale oni to v tom programu v tomhle tomu už neměli, to je před 8 lety. A naopak paradoxně dneska prosazují zákony, které omezují tu svobodu. Ano. A nejenom tedy toho internetu, ale vůbec svobodu slova. Svobodu jako slova. Prosazují cenzuru, ano. Jo, takže to jsou paradoxy, ke kterým vlastně dochází, že strana, která je prezentovaná jako bojovná proti té cenzuře, tak nakonec zavádí všechny ty opatření a zákony, které omezují tu svobodu slova a svobodu projevu. A poslední otázka, to tu se rozhovoříme. Ano. Budu o tom hovořit i s vojenskými odborníky, já jsem chtěl do pořadu dostat místo předsedu braného výboru sněmovny Radovana Vícha. Ten jsem se mu dovolal do letadla na Sri Lanku, takže mi to vyťáp. A mě na dovolený vrátí se, tak si uděláme pořad. Ale co říkáš na to, že v příštím roce tady bude 64 cvičení spojeneckých armád na území České republiky a z toho 5 cvičení armád bude tady jenom cizí vojska bez účasti české armády. No do prčice práce, jako suverénní stát si tady bude cvičit nějaký cizí vojsko? Kde to jsme? Co na to říkáš? Přiznám se, že jsi mě zaskočil tím počtem, že ten počet samozřejmě neznám, nebo nevěděl jsem to číslo. Bylo to prezentované. Číslo, o kterém hovoříš, což mě připadá absolutně neuvěřitelné číslo, tedy to si myslím, že 64 cvičení, ano, to je něco neuvěřitelného. A pokud jsou ještě cvičení bez naší účasti, celých tak to jsme, 5. Tak to jsme jako kolonie. To jsme jako obsazená země, kde si prostě dobyvatelé cvičí podle sebe, jak oni chtějí, jak oni potřebují. Takže přesně zase, když došlo nalámání chleba v roce 89, hovořilo se o zrušení Varšavské smlouvy, ke kterému nakonec došlo. Dokonce ikona Havel to říkal. Ano, i Havel prosazoval zrušení Severoatlantické aliance. A velmi rychle, ale vystřízlivě. Přesně tak, protože mu to bylo rychle doporučeno, ano, aby změnil tuto retoriku, která nebyla žádaná. A my jsme tam jednoznačně v tomto období jsme opět promarnili šanci být sami sebou. Ano. Prosadit si neutralitu, status neutrální země, prosadit si suverenitu, nebýt součástí žádného paktu. A pokud někdo říká, že je to dobře, že jsme součástí té Severoatlantické aliance, že nám zajišťuje bezpečí a já nevím, co všechno, pro boha, když půjde do tuhého, oni nás hodí přes palubu tak rychle, jako nás hodili v roce 1939. Oni nepotřebují se... 68. Přesně tak. Oni nepotřebují prostě bojovat za Českou republiku, když se jim to nebude...
malinká. Přesně tak. Takže to jsou naivní představy a skutečně my jsme takovou tou loutkou, se kterou si velcí hráči dělají, co chtějí podle potřeby. Takže nepodléhejme té iluzi, že se nám nemůže nic stát. A konec konců, jak funguje dneska Severoatlantická aliance, když paradoxně Turecko, člen Severoatlantické aliance, kooperuje s Ruskem v některých situacích. Ale na druhou stranu napadá dalšího člena aliance Řecko. Přesně tak. A ještě vlastně si bere a kupuje si zbraně z Ruska, protože mají zbrojní lepší. Systémy lepší. Ja. Takže to je také velice zvláštní. Ja. Takže jak tedy funguje ta Severoatlantická aliance, když dochází k takovýmto neuvěřitelným a paradoxním situacím? Přesně to ukazuje, že to je pouze zhluk států, které vlastně prosazovaly svoji politiku v rámci mocenských vojenských úderů, ať už to byla Libie, Irák, Afghánistán, prostě tam všude, kde šlo o moc, o ropu, o velké takovéto bohatství. Tak a to si řekl teďka velikou, velikou věc. A na to se prezentuje jako obrana aliance, tak se to jmenuje. Ano. Ale od svého vzniku v roce 49, myslím, v 49, teď měli 70 let, tak nebyl jeden jediný zásah na obranu ano. svého členského státu, ale za to bylo nesčíslně útočných paktů. Ano. Zeptám se tě jinak. Já jsem čet na naše členství v NATO krásný komentář od jednoho z diskutujících na nějakým sociálních sítích. Je dobře, že jsme v NATO. Že jsme v NATO. Protože kdybychom nebyli v NATO, tak by nás mohlo bombardovat. Je to jako Jugoslávie. Ano, je to tak. A když už zmiňuješ tu Jugoslávii, to je něco, co já také dodnes nemohu překousnout, že jsme vlastně viníky, nebo máme tu pomyslnou, jak já říkám, krev na těch rukou, že jsme už jako členové čerství, 14 dnů, jako čerství členové NATO, se podílel vlastně i takovýmto způsobem na bombardování Jugoslávie. To je něco, co dodnes prostě nemůžu překousnout. A oni to vyčítají současnému prezidentovi Zemanovi, tehdejšímu premiérovi, že povolil přelety. A prezident Zeman, já nevím kde to, říkal jsem to někde čet, že já se na to nedívám, ano. Já to čtu, potom tak prohlásil, ale oni nám to jenom ohlásili. Ano. Oni se neptali, jestli oni se neptali o povolení, jestli oni mohou, řekli, nebo ten začne přelet a my jsme museli srazit paty, říkám já. A to, takže, ale to je celkem logický postoj. Proč to vyčítají teďka tomu Zemanovi? Prostě oni nevolali na úřad vlády a neřekli, pane premiére, smíme? Můžeme přes vás přeletět, prosím vás, chtěli bychom bombardovat Jugoslávii. No tak to určitě takhle nebylo. Naopak přesně to bylo v tom tónu, o kterém tady hovoříme. Dne toho a toho přeletí vojska Severoatlantické aliance prostě k bombardování určených cílů. Tečka. Konec. A vůbec žádná debata o tom nebyla. My jsme nemohli dělat, přesně, samozřejmě, určitě. No jistě. Takže tady vidíme, jak se to všechno účelově vyvíjí a zeptám se tě na závěr, zase uteklo první hodinky. Tomáši, vidíš nějaký světlo na konci tunelu? No, já pořád chci být optimistou, takže samozřejmě vidím tam pořád, protože to bychom tady neseděli. Ano. Kdyby jsme nebyli optimisté, jak ty, tak já, tak bychom tady určitě neseděli a byli bychom doma a komentovali bychom nějaké události u zpráv. Takže já tam vidím pořád takový malý plamíneček v tom tunílku, pořád takový lehce roztřesený, občas takový jakoby přerušovaný, ale pořád ještě tam plamíneček vidím. Nevidím ho v rámci celé Evropy, ne, to si myslím, že určitě ne, ale pokud se bavíme o České republice, o té naší zemi, o té naší vlasti, kterou milujeme, tak tam já pořád ten plamíneček, byť jak říkám slabý, plápolající, tak pořád ho tam ještě vidím a chci ho tam vidět. Já jsem taky optimista a já ti řeknu v čem, úplně nakonec. V tom, že do příštích parlamentních voleb český národ prozře. Uvidí, kam ho tyto strany, které jsou u vlády, kam ho vedou a budou vybírat ty strany, které, a nebudou je vybírat podle nálepek, budou vybírat podle slov jejich členů, předsedů a podle jejich programů. Že zkrátka
těch příštích volbách, já už jsem v to doufal i teď, se konečně ti lidé vzpamatují, protože pokud se nevzpamatují v tom 21. roce, tak dopadneme jako západní Evropa. Bohužel, ano, máš pravdu, souhlasím. A ten plamínek tam zatím ještě pořád ještě plápula, ano. Takže, vážení přátelé, my si dáme teď 4 hodinky přestávku a za 4 hodinky bude pan zase odpovídat na vaše dotazy, už je tady píšete. Pak to je dobře, pište, volejte. Budete moci i volat na telefonní číslo, já ho radši zopakuji. Poslední mi to Tomáš vyčet, že jsem ho nezopakoval, že jsem to zapomněl. Takže je to 731 720 756, ale to až od 8:45. Takže vážení, teď máme tu přestávku a vy si postavte na kafíčko nebo na svařák, když byla zima, nebo na grog. Na co? Já jsem vypil dobrý zázvorový čaj, doporučuji. No vidíš, já jsem měl grog. Tak. Takže ve 8:45. Tak je po přestávce, už jsme se tady Tomášem Vandasem usadili. Ještě jednou, Tomáši, dobrý večer u nás ve studiu. Takže ještě jednou hezký večer všem. A dovolte mi, vážení přátelé, abych jako první otázku Tomášovi položil já, než se začnu zabývat vámi, posluchači. Tomáši, co říkáš na to, že když tady měla být ta radarová základna v Brdech, tak se zvedla ohromná vlna odporu. A tak teď potichoučku, aniž by to kdokoliv věděl, tady v České republice máme 11 posádek, to nejsou základny, ale ano, posádek, stálých posádek americké armády. Jedna je ve Staré Boleslavi, kde jsem měl tu čest se tam dostat. No, přesně to zapadá do toho scénáře, kdy, jak říkáš, když se hovořilo o té radarové základně, tehdy před lety, tak oni asi nepočítali s tou obrovskou vlnou nevole, která tady se vzedmula a která vlastně skutečně ukázala, že lidé s tím nesouhlasí a že si to prostě nepřejí, protože po těch zkušenostech, které máme z naší historie, tak je to celkem logický postoj. No tak předpokládám, že naši vedoucí činitelé ve spolupráci se Severoatlantickou aliancí a se Spojenými státy prostě zvolili tu strategii, že o tom nebudou mluvit, že budou potichoučku si tady budovat ty utajené základny, místa, tak aby oni byli kdykoliv ti vojáci k dispozici. Ano. Já taky disponuju fotografickým materiálem, tady opravdu jsou. Tak a jdeme na vás. Dobrý večer vám oběma. K řeporím. Zastupitelé jsou buď stejný exoti, což si až tak nemyslím. Spíš se toho svého šaška bojí. A ještě jedna věc. Jak je možné, že tomuhle něco projde všechno, proč policie nekoná a že těch žalovatelných excesů už je požehnaně? Na ty kadla nastartovali okamžitě. Hezký večer, Jana z Pardubic. Děkuji za ten dotaz, také přeji hezký večer. No, já si myslím, že tam bude problém v tom, že mnozí zastupitelé podle mě také propadli dojmu, že tím, jak se hovoří o nyní o řeporích a že se dnes a denně hovoří o této městské části, takže oni vlastně se cítí být středem pozornosti. Takže si myslím, že se jim to i líbí, že jim to vyhovuje, ale současně si neuvědomují mnozí z nich, že to skutečně je tak negativní v těchto negativních souvislostech, že bohužel to je ve svém výsledku všechno špatně. Takže ani bych nepodezíral z toho, že jsou všichni hloupí tam ti zastupitelé, byť tedy hlasovali jednomyslně, ano. To je potřeba zdůraznit, ale nechtěl bych všechny házet do jednoho pytle, protože ty jednotlivé další zastupitele neznám, ale prostě dovedu si představit, že podlehli zaprvé tomuto a pak skutečně asi se báli i projevit více odvahy v tom smyslu nesouhlasit s tím krokem, který byl hodně medializován, aniž o tom bylo vlastně rozhodnuto. A na druhou stranu, on tím, jak je furt ten Novotný v médiích, tak on má moc, ano, a oni ano, se můžou bát. Ale jinak, paní Jano, na Novotného už bylo podáno několik trestních oznámení a dokonce on sám už se vytahoval, že byl volán k výslechu. Takže uvidíme,
já se osobně Tomáši myslím, že to stejně policie odloží. Asi to myslím také. Kdybych to říkal já nebo ty, no tak už dostaneme nějaký flaster. Hlavně samozřejmě mě policie otravovala s Greakou, když to řeknu lidově řečeno hovadinou. Já jsem byl loni vysvětlovat, že jsem byl si zastřílet na legální střelnici, že jsem střílel ze zbraní a to jsem musel jít vysvětlovat na policii. Takže jako to jsou takové neuvěřitelné věci, ale takže tady v tom případě bych určitě si tipnul, že to skončí všechno v koši. Takže to skončí tak. Další. Dobrý večer vám oběma. Divím se Novotnému, že se nebojí provokovat Rusko a překrucovat dějiny. A to v Dejvicích bydlí mnoho potomků těch, kdo nás osvobodil od fašistů. Zdravím z Hluboček, Libor Bartoněk. No, prostě on si myslí, že si může dovolit všechno. No. To je asi ten hlavní důvod. Musíme si uvědomit jednu věc, co to je za člověka. Tatínek měl hodně prachu celý život. Ano. A od malinka byl tenhle ten člověk, ten jeho syn, fracek. On sám o sobě říkal, že byl protekční fracek a spratek, takže ano. On to sám o sobě tak utvrdí. A on se tak choval od dětství. Přesně tak, ano. Ano. Tak co se můžeme divit? A to, že se nemusí bát, víte, já se taky divím, že mu ještě nikdo nedal přes dešku. No, to samozřejmě svým způsobem ještě asi zázrak, ale nechci nikomu nic zlého přivolávat, ale aby se pan Novotný jenom nedivil. Nedivil, přesně tak. No a navíc on už se prohlásil tím, že tohle to dělá všechno jenom proto, aby se medializoval, aby se udělal známým, protože by hodlal v příštích volbách uspět v parlamentních volbách za ODS, ano, a stát se ministrem kultury. No, Vladimíre, víš, takový, ono to bývá většinou tak, že blázen si často neuvědomuje, že je blázen a myslí si, že je genius. Ano. Já si myslím, že to je naprosto trefný příklad tady pana Novotného. Přesně tak. Dobře vystížené, ano. Kdyby blbec si uvědomil, že je blbec, přestal by být blbcem. Jan Merich. Ano, také dobrý citát. Tak další, oba vás zdravím. Nevím jak vy, ale my se v 80. letech o Američanech v západních Čechách učili. Až relativně nedávno jsem zjistil, že šlo spíše o osvobození než reálné boje. Existují dobové písemnosti, v nich si Češi stěžují, že se k ním Američané chovají jako k poraženým, nařizují propouštění zadržených zločinců, vracení ukořistěné německé techniky a tak dále. A k tomu zničení Škodovky v Dunu 45. Zdraví Vicky. Tomáši, nejdřív ty, já potom tak něco řeknu. No já, co si pamatuju, aspoň ze svých školních let, kdy jsem samozřejmě chodil na základku od poloviny 70. let a vyučil jsem se vlastně v 86. roce. Já se přiznám, že si moc nepamatuji, že by nás vyučovali o tom, že teda se i na našem osvobození podíleli Američané. Nechci asi křivdit, možná to v určitých třeba chvílích tak bylo, já už si to skutečně tak nevybavuji, ale opravdu vím, že to hlavní gro, a vypadalo to tak, že nás vlastně osvobodili pouze jako představitelé Rudé armády, takže ať jak jsme o tom hovořili, dnes je to vlastně úplně naopak. Dnes se vlastně hovoří úplně jako v jiném, v opačném gardu, takže skutečně já si myslím, že my jsme byli takto vychováváni a takto nám to bylo vštěpováno do hlavy. Zdávám ti zapravdu, já jsem nastoupil do základní školy v 54. Mm-hmm. roce. To je nedávno vlastně. A opravdu, potom, když jsem byl větší, tak jsme se nikdy nedozvěděli, že nás... Takhle já to viděl od rodičů, ano, že? Jistě, ale oficiálně ve škole nám to neříkali. Ano. Tak jinak, pane Viki, já mám nějaké materiály, mám kopii hlášení tamnějšího, teda plzeňského šéfa policie o tom, co tam dělali Američané. Například tam mám ten dopis, který posílal na velení do Prahy, že jim Američané nejenom zabavili partizánům zbraně, kterými Plzeň osvobodili ti Američani, ale zakázali jim jet do Prahy na pomoc Praze a ty auta jim zapálili. A zapálili taky ukořistěné několik vagónů potravin, obilí a tak dále, a to taky Američani zapálili. Na to všechno existují doklady, já ty doklady mám, takže
jsem o tom už několikrát hovořil. Dál jedeme. Žádné odzbrojování, ale znovu zavedení trestu smrti a zpřísnění trestu za násilné činy. Nemyslíte, pánové? Hezký večer, Ivana. Naprosto souhlasím, hezký večer. My už jsme vlastně od prvopočátku, myšleno Dělnická strana sociální spravedlnosti, prosazovali a prosazujeme zavedení trestu smrti. Já jsem přesvědčen, že za takové vraždy, jako byl nyní ten ostravský případ, nebo za vraždy třeba malých dětí, bezbraných seniorů, podle mě v takovýchto opravdu výjimečných případech by měl být ten trest smrti zcela jednoznačně použit. Určitě to není o tom, že by byl používat na denním pořádku, ale skutečně ve jasně prokázaných vraždách brutálního charakteru si myslím, že ten trest smrti je zcela na místě. Zvlášť, když vezmete dnešní vězeňství, v jakém stavu humanizace se nachází, kdy vlastně ti vězni si spokojeně žijí, nemusí pracovat, vegetují tam, je o ně postaráno, takže já skutečně si myslím, že by opravdu v těchto brutálních případech ten trest smrti měl být aplikován. Já bych s tím souhlasil, nehledě na to, že Donald Trump chtěl znovu zavést trest smrti ve všech státech, Spojených států, protože tam je ta praxe, že v některých státech ano, je, v některých ano. Ne. A když se v těch, co není trest smrti, objeví takovýhle hrdelní zločin, tak jsou převezeni a souzeni v tom státu, kde to je. Takže jenom s jednou výjimkou bych to udělal, Tomáši. Ano. A já bych trest smrti zákonem nedovolil dávat politiku z politických důvodů, protože tak, vys samozřejmě 50. léta. To určitě, a já si myslím, že jak jsme o tom tady hovořili, za brutální činy, vraždy, zneužívání dětí, vraždy seniorů, prostě opravdu za brutální výjimečné případy, které jsou jasně prokázané, které nelze zpochybnit, takže určitě to není za, jak říkáš, politickou činnost nebo něco podobného, ale za vraždy, nechutnosti, brutalitu, tak jednoznačně v takovýchto výjimečných případech si myslím, že by to bylo na místě. A vlastizradu. Přesně tak. Protože to je trestný, to je zločin nejtěžší. Ano. Já jsem byl zpočátku proti trestu smrti. Aha. Já jsem vždycky tvrdil, že naivně, že trest smrti není trest, ale pomsta. Mhm. Jenomže na druhou stranu trest smrti je, řekl bych, neomilostněný, když se provede. Podívejme se, co se stalo například, já nevím, kde to bylo, jak ten člověk byl odsouzený na dlouhá léta do vězení za terorismus, v polovině byl propuštěný a on potom šel a vraždil. Ve Velké Británii. Ano, teďko nejnovější případ. Naprosto jasně. Člověk, který byl odsouzen za terorismus, za teroristické útoky, tak byl pár let ve vězení a pak v pohodě vraždil zase. Takže v takových případech... Určitě, zcela jednoznačně, ano. Dobrý večer oběma váženým pánům, ale vemu telefon, dobře, pak se vrátím k SMS-se. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se, tady u telefonu Karel Oštěnický jmenuje. Bydlím kousek od Moravské Třebové, Pardubický kraj. Já bych chtěl tímto pozdravit Svobodné rádio a pana Vandase. Děkuji. A i vás, pane Krpale. Děkuju. A takhle, chtěl bych říct, že taky jsem optimista, jak jste uváděli, než jste začali s dotazy. A proto si představuju spolupráci. Jsem členem hnutí SPD a s různě národovlasteneckýma stranama a takovýhle věci. Ale měl bych dotaz, jestli slyšel pán Vandas něco o Benešových dekretech a teď kajc ministr školství Plaga souhlasí s verdiktem nejvyššího soudu o nošení hijabu na škole. Tak to, o tom jsme už hovořili. No, o tom jsme hovořili, o tom hijabu, ale že s tím pan ministr souhlasí, mě ani nepřekvapuje, protože samozřejmě on ze své pozice ministra určitě nebude ten, který bude protestovat proti takovému skandálnímu rozhodnutí soudu, protože mu jde především o to jeho místečko teplé, aby byl spokojený ve funkci, takže on se určitě nebude bít za české národní zájmy a protestovat proti tomuto verdiktu. A co se týká těch Benešových dekretů,
Samozřejmě to se také tady probíralo na Svobodném rádiu několikrát o té hrozbě toho rušení Benešových dekretů. Já si myslím, že Benešovy dekrety jsou nedílnou součástí českého právního řádu. Určitě nebude rozhodnout. Určitě nebudou. Ne. Byl tady v pondělí předseda bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky Radek Koter, který jasně řekl, a já už jsem mu to řekl týden předtím, že se na to budu ptát, tak se na to připravil. Takže jeho asistenti si to vyhledali. Benešovy dekrety jsou součástí námi a Evropskou unií se všemi členskými státy podepsaným dokumentem, podle kterého se řídí. Lisabonská smlouva. Ano, a tam je u České republiky dodatek, že otázka Benešových dekretů bude ponechána v působnosti českých, vyloženě jenom českých úřadů. To znamená, že žádná směrnice, jak to tam ti pánové tvrdili na tom videu, na tom YouTube, že žádná směrnice Evropské komise to nemůže zvrátit, protože to je, Lisabonská smlouva je v podstatě nejvyšší norma Evropské unie. Já bych řekl jedině takhle, že si je jedině můžeme zrušit sami. Jedině si je můžeme zrušit sami, přesně tak. Jo, to, že by naši vlastizrádní politici přistoupili k tomuto kroku, aby se zavděčili. Udělali dovej zákon, který by se zrušil. To by samozřejmě, to je něco, co nemůžeme vyloučit. Ano. Samozřejmě to, ten tlak z Bruselu zcela určitě bude, takže už záleží na postoji našich vládních politiků, nakolik oni se nechají zatlačit do kouta a zdali přání Bruselu v tomto případě vyhoví. Já osobně doufám, že ne, protože samozřejmě to by už hraničilo i s tou vlastizradou, zcela jednoznačně. Takže věřím jednoznačně, tedy, že snad se nenechají takovýmto způsobem zatlačit nebo koupit. No a konec konců uvidíme po příštích parlamentních volbách. No a já jenom dodám, já ještě dodám jednu věc, že strana, která by s tímto přišla do parlamentu, tak by byla odepsaná, protože český národ opravdu, a to i ve velké většině masově, je na to citlivá, takže já se toho teď momentálně neobávám. Ale já si zase myslím, že hnutí ANO jako v alianci ALDE, co myslíte, že udělá? Teďka má, prosím vás, Andrej Babiš dělá všechno pro to. Já si myslím, že Andrej Babiš je tak natolik zkušený a má kolem sebe natolik takový tým poradců, že ti by mu v žádném případě nedoporučili, aby šel cestou rušení Benešových dekretů. To on není naivní, jako by lidé si jeho protivníci ho podceňují, ale to je velice zkušený člověk a on nepůjde proti takovému. Ztratil by všechny preference. To by samozřejmě si ztratil obrovskou podporu a v tom případě politické body, takže do toho on určitě nepůjde. To jako, naopak se nyní stylizuje, a to si všimněte, do toho boje proti tomu Bruselu, kdy vlastně řekl, nám nebude tady Brusel diktovat, vykládat české zákony a podobně, takže on naopak teďkon se staví do té pozice bojovníka proti Bruselu. Takže díky za zavolání. Já už vás musím vypnout, protože máme tady spoustu dalších otázek. Děkujeme. Tak se já čekám jenom na ten startovač, co nakupne 40% nevoličů. Jo, jasně. To bychom si přáli. To bychom si přáli všichni. Ano. Díky. Naschledanou. Děkuju vám. Naschledanou. Tak já teď jemu tu otázku. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všichni vlastence. Vezmu to po pořadě, pokud jde o tu střelbu na Ostravsku, tak už se vyrojila hejna kreténů a duševních mrzáků, kteří volají po zpříštění či zákazu legálně držených zbraní. Mezi nimi Dinsbier a Bublan. Mm-hmm. No známí zrádci, ano, že tak jo? Jak jsme říkali, přesně ano. Rusové mají ten zákaz na 4 roky, ale Rusové se odvolali. To znamená na tu olympiádu a mistrovství světa. Ono jim to není nic platné. To je politické rozhodnutí. Politické rozhodnutí je naprosto jasné. Tak, takovéhle sviňány nedělá ani Hitler v roce 36. Pane Vanda, si z toho si nic nedělejte, já jsem taky ruský agent. Úsměv, Michal Zavlíčkova Brodu. Děkuji, já si z toho také nic nedělám a všimli jste si, že Jaromír Jágr je asi čínský agent, ano. Protože propaguje teď ve velkém zase Huawei, takže já se obávám, že legendární hokejista to má asi sečteno.
Dobrý večer všem, další otázka. Rozhořený dav právníků v Pákistánu vtrhl do nemocnice a byl doktor, je tam několik mrtvých, dodávám já, mrtvých. Připadá vám, pánové, svět už vůbec nejen normální, ale dovolil si doporučit právě u nás vydanou knihu Tilo Sarazina Nepřátelské převzetí. Výtečně napsaná s velmi varovným obsahem. Jinak díky za přínosnou debatu. Opět závan zdravého rozumu. Zdravím, Marian K. Severní Morava. Děkuji, no já si myslím, že se shodneme, že nám připadá ten svět nenormální drtivé většině a delší dobu, protože to, jak skutečně dochází k těm některým událostem a jak je tady komentujeme a popisujeme, tak to je jednoznačně důkaz to, že ten svět se řítí do pekel opravdu, pokud to takto mohu říci, a ubývá toho zdravého rozumu, toho selského uvažování a toho racionálního přístupu, takže skutečně svět je na tom bych řekl, asi 5 minut po 12. Tak další dotaz. Ano. Co říkáte na to, že Zeman chce za svého nástupce Vladimíra Dlouhého a další od stejného, pane předsedo, kdy pojedete na sněm LSNS do Nitry, Jirásek Pardubice? Tomáši, já jenom, jestli dovolíš, bych začal. Pane Vladimíre, prezident Zeman vůbec nikoho neoznačil za svého nástupce, protože ví, že bude přímá volba. On jenom řekl, že by se mu za pravici líbil jako kandidát Vladimír Dlouhý, ale neoznačil ho za svého nástupce a za pravici tam řekl, já nevím, taky ještě nějaké jméno, které je taky nepřípustné. Takže to všechno bude záležet na nás, na voličích. Určitě bude záležet na nás, jak my se rozhodneme, koho si zvolíme v dalších prezidentských volbách. Určitě není mým kandidátem pan Vladimír Dlouhý. Vůbec to, ne. Jeden... To samozřejmě určitě ne. Ani pan Středula, který se nyní také prezentuje, že by mohl kandidovat jako obhájci těch pracujících a podobně. Takže určitě ne. Bude skutečně záležet na nás. Já doufám, že vybereme správného vlasteneckého národního kandidáta. A co se týká na sněm LSNS, tak tam jsem byl v Ružomberku před měsícem, nebo 3 týdny je to nazpět, kdy jsem byl na obrovském sněmu v Ružomberku, kde bylo 600 delegátů strany Mariana Kotleby, největší sněm po roce 1989 u slovenské politické strany. Tam nebylo většího sněmu, skutečně 600 delegátů, bylo to něco neuvěřitelného a byl jsem velice rád, když mě tam opravdu velmi bouřlivě pozdravovali delegáti a myslím si, že to byl skutečně důkaz toho našeho přátelství. Tak teď telefonát, dobrý večer, Pepo, můžete hovořit. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím pana Vandase, dobrý večer. Ze severu a já chci jenom tak trošku otočit, jo. Vemu si případ teďkon té nemocnice ostravský a v souvislosti s tím ten den milionových lívek pořádal nějakou svoji demonstraci, jak na pražském nádraží, tak někam posouvali, ale mě zajímá váš názor na to, že jim dali ty křídy do ruky. Viděli jste ty chodníky pomalovaný a tohle po té Praze. Co jim dají do ruky příště? Obušky? Nebo dokonce nože? Molotovy. Za názor a naschledanou. A přiju krásný Vánoce, protože opravdu, jak se tady bavíme čistě, vlastenecky krásný večer, tak prostě ty lidi okolo nás, tam už to taky bylo nikde zmíněno, jenom snad 7%, nebo kolik nás je, kteří prostě chtějí prosazovat národ jako takový, kde se narodili a tak dále. To je výzva. Jo? To je výzva pro každého z nás a prostě my si českou vlast sežrat nenecháme. Děkuju moc za krásný večer a hezké svátky a my se ještě neuslyšíme s panem Vandasem, tak i šťastný nový rok. Pane Vandasi, hlavně zdravíčko. Děkuji i vám. Všechny dobré vůle. Tak jo, díky, Pepo. Dobrou noc. Děkuji i vám. Přeji hezké svátky a všechno nejlepší do nového roku. A co se týká toho, že jim dali do ruky křídy a malovali chodníky, no prostě bordel. Bordel po Praze, oni to samozřejmě po sobě neuklidí v rámci ekologie, protože určitě to jsou zastánci i těch
klimatických změn a ekologie, ale nicméně to se takto neprojeví. To se spíš projeví bordelem, nepořádkem a všemi těmi to nešvary. Takže přesně mě také zarazilo to, a to jsme určitě, to si Vladimíre také určitě zaregistroval, že vlastně oni šli pak obtěžovat cestující na hlavní nádraží vlakové, kde jim vnucovali nějaké svoje vize a přesvědčovali o všem možném, kdy prostě tam blokovali i výstupy z metra a tak dále, takže mnozí cestující měli vůbec problém se dostat na vlakové nádraží, takže nevím, já si myslím, že předvánoční atmosféra by si zasloužila úplně něco jiného, nehledě na to, že já jsem považoval za naprosto skandální to, že vlastně v ten den, kdy se to stalo, tak vlastně oni tu demonstraci neodvolali. Neodvolali, když tam zemřelo 6 lidí. Oni vlastně ji přesto uskutečnili. Hmm. Já si myslím, že z úcty k těm obětem a pozůstalým ta akce měla být zrušená, ať se to někomu líbí nebo ne. Já vím, ale víš, co to stálo peněz? Chápu, že co to stálo peněz samozřejmě, ale tady je vidět, že oni vlastně si neváží ani těch obětí a že se nedokázali aspoň přenést přes tu nenávist vůči legitimně zvolenému premiérovi a že nedokázali prostě tu akci odvolat. A druhá věc, oni teda sice tam drželi za ty padlé nebo za ty zmrtvé minutu. Tak to tichu, museli Vladimír. Bez toho by to vůbec nešlo. To samozřejmě. Určitě, ale jak říkám, prokázali znovu svoji nízkost. Ano. Další dotaz, vážený pane Vladimíre, vážený pane Vandasi. No, jen ať povolí Američanům u nás cvičení, jako v Polsku, kde si amíci svévolně káceli lesy a vylévali olej na pole, píše paní Marie. No, bohužel, Polsko je specifická země v tom, že oni samozřejmě mají k Americe blízko, byť se mi líbí ty jejich postoje, které mají proti Bruselu a jsem velice rád, že tam zvítězila ta konzervativní pravice velice přesvědčeně v posledních parlamentních volbách, že ta liberální opozice neuspěla, což je určitě dobře, ale faktem je, že oni mají k těm Spojeným státům dlouhá léta vlastně ten vstřícnější postoj a chtěli by tam svoji americkou základnu, preferují tam i rozšíření. Oni dokonce Američané chtěli jednu a oni měli dvě. Ano, přesně tak. Takže tam v tom asi se budeme lišit. No a určitě by to nám nepřineslo a nepřinese nic dobrého. Takže když konec konců pro Boha známe z naší historie, co to znamená mít cizí vojska na našem území. A my bychom se z toho měli konečně poučit a prostě jít si tou vlastní cestou. A to jsme je moc neviděli. Ne? Jinak mě píšou lidé z Polska a jsou tam rozčarovaní, spousta lidí, když vidí, jak se tam Američani chovají. Paní Marie, oni nejenom, že vykáceli lesy, oni vykáceli ohromné spousty lesů v chráněné krajinné oblasti, kde předtím se nesmělo vůbec těžit. A oni to tam svévolně bez povolení vykáceli a vylejvají tam normálně ten olej opravdu na obdělávaná polská pole, což je akorát vizitka mentální a vůbec úrovně a arogance moci, protože oni si přece můžou dovolit všecko. No, další otázka. Ano. Dobrý večer, pane Vandasi. Jak odhadujete volební výsledek pana Kotleby na Slovensku? Děkuji, s pozdravem Kamil. Těžko říci. Já si myslím, že když to srovnám s rokem 2016, kdy Marian Kotleba a jeho strana získali 8% a měli 14 poslaneckých mandátů, tak oni si dali za cíl získat těch mandátů minimálně 30. Což si myslím, že je velice reálné, protože oni se v těch předvolebních průzkumech pohybují často na druhé pozici, někde dokonce neoficiálně na první a ten jejich volební zisk je odhadován mezi 15, 16, 17%. Takže přeju jim samozřejmě co nejlepší výsledek. Je určitě dobře, že se jim tam podařilo dát dohromady jednotnou kandidátku s menšími politickými stranami, hlavně křesťanskými, které jsou tam zaměřeny na křesťanské voliče. Konec konců je to i důkaz a možná i inspirace pro nás do budoucna, do dalších parlamentních voleb. Myslím si, že to je velice dobré, protože Marian Kotleba oslovil ty menší politické strany jako on hlavní síla, nabídl jim určité místo na kandidátce své strany
A s tím, že jim samozřejmě umožňuje prezentaci té jejich značky, nepožaduje jejich zánik nebo něco podobného. Prostě oni tam mají ty politické strany svého kandidáta. Ano, ano. Což si myslím, tak by že, se měli udělat něco pro myslím, tady, že, ano. Což si myslím, že je velice rozumné a určitě mu to pomůže v těch parlamentních volbách. Takže držíme mu palce a doufejme, že to bude co nejlepší výsledek. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Honza z Prahy. Dobrý večer. Zdraví vás, pánové. Já mám takovou rychlou glosu. Je to sice nemilé, jo, ale vemte si, na ty nemocnice je útočeno ze třech pozic. Jo. První pozice střelba, pak nějaký kybernetický útok a třetí pozice, tak ještě pan zpěvák, že jo, ten z toho Superstar, z toho ano, klubu. Ano, přesně tak. A já jenom jsem chtěl říct, představte si ty duševně nemocní lidi, já jakoby s pár jsem měl zkušenost se setkat a ono není problém ty lidi zmanipulovat a v podstatě jim něco mluvit, jo, jakoby do té jejich chorý mysli, bohužel, jo, když jsou nemocní. A mně se opravdu ten útok nelíbil z toho důvodu, že byl tak ošklivě načasovaný, jo, sice se říká náhoda je blbec, ale já mám takový trošičku podezření, že tyhle ty věci se jen tak náhodou nedějou a možná, že nějaký psychiatr opravdu se nechal nějak zlákat vidět a že možná udělali nějakou manipulaci opravdu s tím chudákem člověkem. Jo, těžko říct, pan Vanda vidí víc do budoucnosti, to já vím, že jakoby 15 let dopředu vidí, ale opravdu se mi zdá, že se to nestalo jen tak, jenom kdyby se mohl nějak jakoby vyjádřit tak, aby z něho neudělali konspiračního teoretika. Opravdu se mi zdá, že tam opravdu na tom něco smrdí. Děkuji, nashledanou. Nashledanou, ale ono to, Tomáši, není všechno jenom tobě. Současně ty vraždy, předtím berounská nemocnice, hackerský útok, přestala fungovat, museli zavřít. Potom v tu středu, myslím, že to bylo, nebo čtvrtek, teď nejsem si jistý, benešovská nemocnice, ano, ano. Zase vypadly počítače, hackerský útok, tady ta střelba. Já bych řekl, že to byla náhoda, teda ta střelba. Ale tyhle dva útoky hackerské, to náhoda není. Tak zaprvé děkuji za ten dotaz a za ten telefonát. Samozřejmě nevidím asi, co bude za 15 let, to přál bych si to, něco jsme předpovídali třeba před 10 lety, na naše slova došlo, takže já bych si přál, aby na některé věci nedocházelo, to, co člověk kolikrát řekne a myslí si. Samozřejmě, jak říkáte, bohužel ty nemocnice jsou pod terčem zaprvé takovýchto šílenců, k tomu, jak došlo teď v Ostravě, a pak ty hackerské útoky samozřejmě na první dojem to asi nesouvisí, nemusí to vůbec souvislet, ale určitě se shodneme na tom, že se znovu ukazuje, jak je to lehce zranitelné. Vlastně vůbec to řízení třeba takového obrovského komplexu, jako je nemocnice. Protože vlastně tady si vezměte, že zaprvé tedy došlo k tomu brutálnímu vraždění, jestli ten člověk byl šílený nebo další věci, a k tomu určitě se budeme dozvídat další a další informace. Ty, které asi nebudou zapadat do toho scénáře, tak ty se dozvídat nebudeme, protože asi ne všechno se dozvíme. Stejně tak jsme se dozvěděli teď, že vlastně někteří z těch popravených, protože to nebyly zavraždění, to byly popravy pomalu, tak byly zase dva členové vězeňské služby, což také zavdává k několika různým spekulacím a tak dále. Takže nevím, asi tyto věci, hackerské útoky a ta ostravská nemocnice nesouvisí v tom, že by šlo nějaký koordinovaný útok na zdravotnická zařízení. Nicméně ukazuje to slabinu v tom systému, zejména co se týká těch hackerských útoků, protože ukazuje se, že vlastně oni jsou schopni, ti, kteří to iniciují, vyřadit takové obrovské zdravotní zařízení během chvíle z provozu a vlastně nemocní lidé mají potom smůlu, protože se nemůže operovat, nemůže se vyšetřovat, nemůže se nic. Takže to je vlastně něco, co ukazuje slabinu té naší společnosti. Vemte si, že kdyby došlo k nějakému takovému nečekanému blackoutu,
k výpadku nebo k nějakému obrovskému ještě sofistikovanějšímu útoku na různá zařízení, nejenom na nemocnice, tak vám to ochromí celou společnost. No. To je prostě, tady se ukazuje, že asi nejsme úplně tak chráněni, jak nám někteří naši vládní činitelé v tomto směru tvrdí, a přejme si, aby k takovým útokům nedocházelo. Navíc dalo nám to ty dva hackerské útoky, aspoň mě osobně, to dalo další materiál k tomu, protože já nesouhlasím s SPD, které se nebrání elektronickým volbám. Mm-hmm. Já tvrdím, že jakmile se povolají elektronické volby, tak tam bude o 200% větší manipulovatelnost než při těch klasických. Vladimíre, v tom s tebou určitě souhlasím, protože samozřejmě ta manipulace je potom velice snadná. Přesně tak, vidíme to na těch nemocnicích. Vidíme to, jak to jde udělat. Takže tomu já bych se chtěl taky vyvarovat určitě. Omlouvám se, zdravím Vladimíra a pana hosta, píše kamionák Václav. Ano. A já to zkrátím, je to dlouhé, že si musí vybírat, a český národ taky v podstatě, mezi islámem nebo Hitlerjugend a tím, co tady dělá pan Minář. Tak já si myslím, že bychom si měli především vybírat ne mezi, ale měli bych si vybrat něco. A měli bychom si vybrat národní cestu suverenity, cestu, která bude znamenat to, že se nestaneme prostě nějakým územím, které dobydou islamisté. Takže určitě vybírat si to správné a vybírat si národně, sociálně a suverénní cestu. Prostě to, co jsme tady postrádali po roce 1989, anebo z čeho jsme postupně pořád ustupovali. To je ten náš problém, protože my skutečně ustupujeme a také jsme se o tom bavili, že tou salámovou metodou se tady prosazují ty nejrůznější zákony, nařízení, které prostě tu naši společnost ničí. Takže pojďme si vybírat zaprvé ty správné politiky, kteří půjdou po té správné cestě, a ta cesta bude znamenat znovu obnovení suverenity naší země. Ale to je podmíněné vystoupením z Evropské unie. Celá určitě, ano, souhlasím. Tak souhlasím s tím, co jsi říkal. Jestli můžu, ještě jedna otázka, píše paní Jana z Pardubic. Co říkáte na památník nacistů v Kořenové? Jinak teď na Eurozprávách 41% Čechů pro odsun sudeckých Němců a 38% proti odsunu. Co na to říct? Tak to není památník v tom Kořenově, to je hřbitov, který tam obnovili místní německý hřbitov. Mm-hmm. Tam jsou pohřbení nacističtí vojáci, ano, kteří zabíjeli české lidi, zabíjeli osvobozující Sověty. Vladimíre, já to nechápu. Vladimíre, to je přesně o té ztrátě paměti. Ano. To je o té ztrátě, protože skutečně dochází k tomu, že od těch událostí uplynula obrovská doba času a my ztrácíme tu paměť. My si to nechceme ani připomínat, nebo už se k tomu nechceme vracet. A pokud se týká toho odsunu těch sudeckých Němců, no, to bylo přece logické rozhodnutí vítězných mocností. Prostě zcela jednoznačně to bylo takto dohodnuto a byl to prostě logický krok. To se nedá nic dělat. To jako prostě to tak je. A jinak tady, co se týče té ankety na Eurozprávách, ano, že 41% Čechů podle té ankety je souhlasí s odsunem, no, a 38% je proti. Tak já bych jenom dodal, že jsou to cinknuté vždycky výzkumy ve prospěch někoho. Takže oni nemůžou říct, že to je opačně, protože to není pravda, ale nevěřte tomu, protože vemte si jenom, že kdykoliv před volbami, jedno ať krajskými nebo sněmovními, tak dávali ty renomované agentury SPD 5, 6, 4,5% a měli skoro 12. Jenom na Slovensku Marianovi Kotlebovi před posledními parlamentními volbami v roce 2016 dávali 1%. Agentury získal 8. 8, takže vidíme, že se to dělá účelově, ale že se. Tak další, vemu SMS-ku. Teď nám to tady někdo něco píše. Pane Varda, vy jste
O ten dějepis asi nedával moc pozor a sledoval víc kikiny. Nám ty Američany, a to i Hrudem Kladně na všech stupních, rozhodně nezatajovali, píše Petr z Děvkase. Tak, no víte, ono také záleží, třeba jste měl lepší na štěstí na lepší vyučující, ano, na lepší učitele, kteří vám třeba říkali ty informace pravdivější, já nevím. To, já si myslím, že jsem ve škole dával nebo nedával pozor podle toho, jaká byla výuka. Jestli jsem sledoval kikiny, to nevím. No, měli jsme tam hezká děvčata ve třídě, takže určitě také jsme s nimi tak laškovali a poštuchovali se, jak už to tak bývalo na těch základních třídách a školách, takže nevím, ale v prvé řadě především, pokud jste měl štěstí na lepší učitele, kteří vám říkali tu historii v reálnějším obraze, no tak já vám mohu jenom gratulovat. Já opravdu musím říct, že jsem nastoupil do základní školy v 54. roce a dostověděl jsem se, to zaprvé od rodičů, ale ve škole v dějepise o osvobození Plzně a okolí Američany a demarkační čáru u Roskytřan jsem se dozvěděl poprvně až na gymplu a tam jsem nastoupil v 61. roce. Ne, tak prostě oficiálně. Jsme lidé různí a máme různé zkušenosti. Tak. Telefon, dobrý večer, stište si rádio a můžete hovořit. Já už si stomuju, pane Vladimíre, já vás zdravím oba dva ve studiu, to utelefonuje Jaroš Budský. Já zdravím. Zdraví. Já vás zdravím, já vás... dobrý večer. A zdravím Tomáše a musím pochválit opět ve velice skvělý pořad, velice perfektní vyprávění, ale já jsem se chtěl ozvat ohledně toho, protože tady byla řeč o ohledně znovu zavedení trestu smrti a tak dále, jako jo. Já bych chtěl k tomu říct jednu věc, že já bych s tím taky souhlasil, ale opravdu jenom velmi mimořádně, a to je za vlasti zradu, ale za předpokladu, že to by musel být právně demokratický stát, ale v žádném případě ne, pokud máme skorumpovaný orgány činem trestního řízení. A justici, případě. Je to tak, ano. Je to tak. Protože je nemyslitelné, aby zločinci odsuzovali trestu smrti. No, já myslím, že na tom se určitě shodneme. Určitě. A jinak vám přeju obom pěkné Vánoce a Tomášovi Vandasovi přeju taky hezké prožití vánočních svátků a do nového roku všechno nej. A Tome, prosím tě, mám jednu takovou prosbu. Až budeš někdy tady v Brně, dej mě hned vědět, jo, ať si můžeme zase setkat. Určitě, a budu se těšit na setkání, hezký svátky a všechno nejlepší do nového roku. Tak jo, tak se zatím mějte a všem posluchačům Svobodného rádia přeju příjemné prožití vánočních svátků taky a hlavně v míru a v pohodě. Tak děkujeme, děkujeme. Přejeme to nápodobně i vám. Díky. Naschle. Tak to musíme pospíchat. Zdravím, pánové. Myslíte si, že by se nějaký soudce našel, který by si vzal na odpovědnost něčí osud až tak, že by musel někoho odsoudit na smrt? Děkuji, Dan, Slovensko. No, nevím, jestli by se našel, ale skutečně, pokud by trest smrti byl zaveden a byl součástí našeho trestního právního řádu, tak prostě za skutečně brutální vraždy, jak jsme se o tom tady bavili, si myslím, že to je adekvátní trest za vraždění, za masové vraždy. Pokud někdo zavraždí 7 lidí, no tak já si nedovedu představit nic jiného, než prostě trest smrti. Skutečně, pokud někdo zneužije a zabije malé dítě, zase nedovedu si představit jiný trest, ale myslím si, že na tom bychom se určitě shodli. Víte, tady máme, a nebudu to zdržovat, jdeme dál, máme hodně hodin už. Dobrý večer od Báry, prosím vás, proč nikdy nikdo neříká, že si Američani nejprve tu Plzeň hezky vybombardovali? Ví se tam něco o ztrátách na životech? Děkuji, Bára. Paní Báro, já jsem o tom hovořil už několikrát, mám o tom tady doklady, měl jsem dokonce pořád, z hlavy si nepamatuju, ale vím, že tam to bombardování mělo v desítkách, řádově desítkách obětí.
Takže my to říkáme tady na Svobodném rádiu. Ale já myslím, že paní, co se dotazuje, asi má dojem, že jakoby v celostátních médiích ano, nebo ano, tam se o tom nemluví. Se o tom nehovoří samozřejmě, protože to nezapadá do toho současného scénáře. Přesně tak, protože dneska... Nemůžete hovořit, že Američani tady vybombardovali Škodovku a Prahu a bombardovali, zabili nevinné lidi. V Praze bylo 86 mrtvých, no. To si pamatuju. Dobrý večer, vážení pánové. Očekává pan Vandas reálně, že se v roce 2021 dostane Dělnická strana sociální spravedlnosti do parlamentu navzdory nálepkám, které bohužel má? Děkuji, Zuzana, Pardubický kraj. Těžko říci. Víte, já jsem samozřejmě většinou realista, takže vím, jaké jsou třeba dneska naše možnosti, že jsou spíš na té komunální úrovni nebo na té krajské. Chceme v těch příštích krajských volbách, které budou na podzim příštího roku, se pokusit o co nejlepší výsledky v těch krajích, kde máme podporu. Takže uvidíme, co nám přinese 2021. Já bych si především přál, aby došlo ke spolupráci stran, které mají podobný program, abychom spolupracovali a postupovali jednotně. To si myslím, že bude důležité, protože v rámci boje proti těm liberálům, proti těm vlastizrádcům a kolaborantům bude důležité nepromarnit ani jednu desetinku hlasu. Ani jeden hlas by neměl propadnout, národní hlas, tak abychom si to mohli potom samozřejmě dát dohromady a nevyčítat si to, že jsme se o to nepokusili. Takže uvidíme, co nám ten rok 2021 přinese. Já udělám všechno pro to, abychom spolupracovali více stran, které nám jde o to hlavní, o suverénní Českou republiku. Tak já bych si velice přál, aby se tam DSSS dostalo, protože si umím představit Tomáše před řečnickým pultem, ale máme všichni voliči příští rok krajské volby a tam se může prokázat celý národ, protože to je celostátní volby do krajů, jestli budou brát potaz tu nálepku nebo nebudou, jestli budou volit strany, které jsou vlastenecké, anebo strany, které jsou protinárodní. Určitě. To bude taková generálka. Tak se necháme překvapit. Určitě. Tak teď je mu telefon. Ano. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal, tady je Skřipská z Nojmo, prosím vás, já jsem vám teďka tam posílala sice jenom blbé 300, ale nenapsala Děkujem. Jsem tam, že je to dár, není to chyba. Není potřeba, my nejsme politická strana. Senzace, výborně. Jinak já vám chci popřát hezký svátky, hodně zdraví, věříte, teď jsem poslouchala se zpožděním pana Kratochvíla tam ze 4.12. Sibiři. A prostě moc se mě to líbilo. Zdravujte ho taky. Ano. Je mě strašně líto, že má takovou ztrátu. A paní Sigmundovou a všem vám tam, který se snažíte, aby jsme nestráceli naději a neklesali na mysli. Děkuji. A přeji krásné svátky a hlavně hodně zdraví. My vám přejeme taky to tež. Ať vám někdo u stolu nechybí. Jo? Ano. Dobrou děkujeme. Mějte dobrou se hezky. Mějte se hezky. Děkujeme. Naschle. Ano. Tak teď je dobrý večer, patrioti. Tomáši, co říkáte na dopis Demo Žumpy americkému kongresu? Já jsem komentoval na sociálních sítích jako zvací dopis verze 2, protože mně to tak přišlo, že prostě představitelé té Demo Žumpy, jak my říkáme, víme, o koho se jedná, že prostě píší americkému kongresu, že mají obavy o strach demokracie a vývoje ve společnosti a podobně. No, skutečně zvací dopis verze 2. A čekali, že sem přijedou na tancích asi, s bílou hvězdou. Nebo skutečně, ne, to je přesně ukázka té, já nevím, skutečně toho, a pojmenuju to tak, přizdi sráčství, toho srabáctví, prostě furt se někoho dovolávat, někoho, kdo si myslím, že nám sem pomůže zjednat pořádek. Já si myslím, že si tím vůbec nepomohli a ukázali, co jsou vlastně záč. Ukázali, jak jsou podřízení přesně, těm přesně, americkým penězům a ukázali svoji malost. Samozřejmě tady Martin z Prahy píše, že jediné SPD bylo zásadně proti a komunisti, u kterých to bylo paradoxně, protože na 68. Tak já se snažím ještě vám jednu SMS-ku. Ať budou volby papírové nebo elektronické, statistický úřad to upraví nebo hackne, píše Ivana.
Jo, tak Tomáši, co na to říkáš? A já potom se k tomu vyjádřím. No, samozřejmě určitě je někdy dochází, když jsou třeba výpadky při těch parlamentních volbách, ne. Jako tomu naposledy, kdy najednou ten statistický úřad byl zcela paralyzován. Takže je to velice zvláštní. O to víc je důležité, aby byli zástupci v těch volebních komisích, kteří pečlivě kontrolují samozřejmě ty hlasy, které urén, a aby se lidé nenechali odradit od toho, aby šli k těm do těch komisí, protože každý hlas má prostě svoji váhu. Takže nejsem naivní, abych si myslel, že k něčemu takovému nedochází nebo nedocházelo v minulosti, protože určitě je zvláštní, že došlo tenkrát ke zrušení té státní volební komise, nahrazení vlastně, byla ta centrální volební komise, pak už udělali takovou tu státní, kde nebyli zástupci politických strán. A to je podivné. Přesně tak, byli tam jenom potom zástupci, spadalo to pod ministerstvo vnitra. Ano. Takže ruku v ruce s tím statistickým úřadem je to někdy velmi zvláštní, k čemu docházelo a dochází. Chci pořád věřit, že to není v takovém měřítku, k čemuž by mohlo docházet v rámci těch elektronických voleb. Tam by ta hrozba byla asi obrovská a to si myslím, že by bylo velké nebezpečí. Takže držel bych se toho zavedeného scénáře, který je, s tím, že skutečně ze strany nás, občanů, by měla být co největší kontrola. Já budu působit do voleb na poslance, aby se snažili prosadit novelu zákona, teďka by měli to dělat co nejrychleji, právě aby se to vrátilo zase u té komise v tom, bez toho vnitra, ano, jenom, ale aby tam byli zástupci politických stran, souhlasím. Aby se tam kontrolovalo, jaká čísla se tam objevují, co se tam vůbec objevuje z těch jednotlivých okrsků. Přesně to si myslím, že je naprosto důležité, určitě. A za druhé, co říkáš, a poslední otázka dnešního pořadu, na korespondenční volby. Jsem jednoznačně proti. Tak jsme dva. Já si myslím, že to ovlivňování jsme viděli a odstrašujícím příkladem jsou rakouské prezidentské volby. Zcela jednoznačně. Já taky jsem proti tomu. Takže vážení přátelé, snažili jsme se probrat co nejvíc vašich otázek a odpovědí. Jsme to stihli trošku. Stihli jsme to ne všechny, ale stihli jsme to aspoň teda valnou většinu. Takže Tomáši, díky, že jsi si k nám zase udělal čas a přijel. Protože už do konce roku, protože vo Vánocích nebudeme dělat politiku samozřejmě, tak se uvidíme až po novém roce. Ano. Takže ti přeju hodně krásné, klidné a šťastné Vánoce. Děkuji. A do nového roku hodně sil, elánu do té politické práce. No a jak na Vánoce, tak do nového roku hodně a hodně zdraví. Děkuji, Vladimíre, já přeji vám, Svobodnému rádiu, a zaprvé chci poděkovat za tu práci, kterou děláte, protože to je obdivuhodné a to zaslouží smeknout. A za druhé přeji všem posluchačům, sympatizantům, prostě všem lidem dobré vůle, hezké prožití vánočních svátků, užijte si to v klidu, nepodléhejte tomu šílectví, které se občas na nás zvalí z těch různých reklam a z televizních obrazovek, užijte si to hlavně v klidu a do nového roku hlavně to zdravíčko, protože to zdraví je to nejcennější, stejně to, co máme, nic cennějšího mít nemůžeme. A když opravdu se dostaví ty problémy, tak teprve potom si to uvědomíme a o to je to potom vždy cennější. Takže hlavně to zdraví, nenervujte se, užijte si toho klidu a budu se s vámi těšit opět na setkání v příštím roce, budeme mít určitě co komentovat, takže díky moc za tu podporu a těším se a mějte se fajn. Takže Tomáši, díky moc. To bylo všechno, díky za večer. Hezký zbytek večera. Vážení přátelé, já se s vámi pro dnešek taky loučím a doufám, že se vám další pořady budou také líbit a ze studia Beta vám přeji potom dobrou noc.